Ahoj klidi, já vás zdravím u dalšího videa, počkejte, já se jenom oblíknu. A v dnešním videu to bude u kola a nakonec vám něco musím povědět. Povím vám rychle to, že teď už se oblíkám, protože v 11, protože ten autobus jede dřív a jak přijede ten bratránek, on měl sice od 11, to teď asi možná nepobírá, teď v 11 měl mít ten zápas, jenže ten zápas se zrušil, nebo nezrušil, ale Denísek tam, prostě bratránek tam nejede, protože on teď chodí do školy a jako úplně nemůže, takže tamhle to jsem bral zbytečně, takže vám to povím pak. No, povím vám to ještě rychle, teď už mám roládu, tak rychle musím. Prostě se to zrušilo a místo Deníska tam bratránka, tam někdo dal někoho jiného, trenér. Takže v 11 už vyrážíme nahoru, v 1 tam máme objednaný oběd v Emeránu, takže hodinu budeme jezdit a pak budeme jezdit skoro do zavíračky. A pak bratránek s Ondrou sjedeme dolů Šumenským údolím, zkusíme ho vyzvat skválně, protože ta trať je taková zvláštní, tak doufejme, že vám něco z toho natočím, aspoň na těch trailech. Prosím, prosím, musím vám něco natočit, ale úplně nevím jak. No nic, protože tam nejede taťka, že jo, ale jenom bratránkovo taťka, tak nevím, jestli to asi natáčet nebude. Takže uvidíme. Však vám natočím lanovku, o čem se bavíme. Tak jo, to směr nahoru a potkáme se možná na cyklostezce, nic neslibuju. Tak zatím čus. Já už tady mám věci, co si mám vzít. Takže vás vezmu s sebou. Co si mám vzít. Tyto jsou takový trošku teplejší, tak mi bude trošku teplo. A pak si přesto přesadím. Jsem tady málo spadnu. Pak si přesto přesadím kraťasy na kolo. Ten, s tou takovou tou vyspávkou na prdelku. Prostě na zadek. Takže jo, a měl jsem říct, pokud ta video bude líbit, dejte tomu like a trošku ať na mě vidíte. Tak, lepší. Lepší, lepší. Mám tam takovouhle, podívejte se, takovouhle černotu. By mi to jako ta noha líp vydržela. Ale ještě si to sundám z toho. Musím mě si obout. Lyžařské. Moment. Ponožky tady jsou. Lyžařské ponundy. Máme tady takový lehký to nebyla chyba na vašem obrazovce, ale na můj, že jsem to hodil. Samozřejmě Ondra dojede až po 12. Takže uvidíme. Já mu ještě bych se mu mohl na nádraží zavolat, jak on to udělal. Protože vůbec nevím, jak to chce udělat. No. Takže rychle se to oblíkneme. Jde, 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 jde. Já to nějak zlobí. Já to přestane přesadit. Mám strašně strašný koleno, strašně jako. Tak srovnáme ještě tu patu. To, co si dává na tu patu. A jdeme na druhou. Na nic ozusem, až budu mít ponožku hotovou. Ready. Je to tam vidět asi, jo. Okay. Tak máme tady ty kraťasy tady s tou takovou měkkou. Vlastní. Takhle to vždycky dělám, aby se mi to jako líp vytvarovalo. Tak, ohlíky na mikču. A let's go.
normálně, jak jsem se nasadila, tak mám husí nože, protože to jako přestojí. No, každopádně pití bere babička, všechno bere babička. Já si jednu nasadím helmu a brýle nemám, no. Nevadí. A ještě jdeme spolu říct dědovi ahoj a jdeme pro kolo a jdeme se s vámi připravit. Já si vás jenom potočím. Tak jo, jdeme. Tady jsme byli nahoře. Tak ahoj. Tak čau, dojdeš v pořádku. Jasně. Děda pak veze toho bratranka. Sklepa. Tady vezmeme botičky. Minutu tady vejdeme do sklepa a jdeme dál, tady je prádelna, tam je to, tady je kotelna a tady je dědovo auto. Tady tím se dneska poveze bratrancovo kolo, který oni přijedou za nějakých 8 minut, pokud tady už nejsou. Nejsou tady ještě. Takže my bereme kolo a jedem. Takhle, jo. Vezmeme si helmu. Kolo. Jo, já to mám rukavice, jsem zapomněl. Tak, helmu. Ať jsem celý černý. Mám 2 minuty zpoždění, ale nevadí. Ono to jede ve 43 a po cyklostezce jsem tam nějak za 15-10 minut, takže strašně rychlost. Protože za 5 kilometrů má ta cyklostezka a pak ještě třeba 2 kilometry jedu. Tak jedu něco jako kolo, že? No, jako auto, tak nějakých 10 minut, 7 kilometrů. Tak bereme vás a jedem. Lidi, ovšem teď akorát přijel bratrádek, já jsem si to myslela, bouchali dveře, tak přijel, takže jsem to rychle musel vypnout, protože oni asi neví, že natáčím na YouTube. Každopádně už to tam nakládají dědovi, už jsme to řekli, nebo oni to jdou říct dědovi. A už připravili kola, takže taky za chvilku jedu nahoru. No, takže ve 12 nahoře a my se vidíme v autobuse. Čus. Tak jo. Nestihl jsem vám to natáčet, takže aspoň si s váma spolu umyjem kolo, tak jdeme na to. Chtěl jsem si ještě s váma jako něco zahrát, ale úplně nevím, jestli to vyjde, protože musím teď být hodně u kraje, u postele, abych nespadl, protože mám nabíječky všude. Potřebuji nabíjet i telefon, i tablet, takže si s váma zahrajem. Těžko říct, to bychom si s váma mohli zahrát. No, asi to vidím na... Asi na tu hru ve sněhu. Grand Mountain Adventure. Tak jdeme na to. A jelikož nechci si nosit stativ, jenom se podívám do mapy. Už to skoro všechno mám proježděný.
Tady začínám, vždycky jedu k té lanovce, tu vyjedu nahoru, sjedu to a pak jezdím většinou tady tu, no. Tady ty tři, jedna, dva, tři. My jsme bratři. No a každopádně teď se mi někde vozte už Next Mountain. Ano, tady, ještě to mám zamčený, nevím proč, ale Valdetal, to neznám. Aha. Mě už zamkli, ale měl jsem ho otevřený. Nevadí, tak si, tak jdem. Pardon. Rozjedem se. Už jedem. Takže nějaký tričky bych asi vám mohl taky ukázat, ale to je někde bych měl stativ. Tak aspoň něco uvidíte. Takže... Jedeme zatím z kopečka, nic jiného, nevím, co bych vám k tomu řekl. A dáme... rail, 6-metrový. 6-metrový rail. A co kdybychom jeli po vodě, lidi? Jo, každopádně chci jednou udělat i video, kdy budu plnit od vás challenge. Takže se na to těším. Jo, každopádně zítra jedem teda do toho bagger parku. A je už skoro 11 hodin. Nepojedem dneska nic. Sjedem si to dolů a asi si uděláme už konec videa. Pozor, jste někdo vymlátil. No ale mohli bychom předvíst nějaký skoky, že jo? Teď je to nudný. Chcete skok? Tak jo, ale nebude bez triku. Jo, bude s trikem. Takhle. Ještě... A jsem natočil. Ups, to je, jsem se zastavil. Jo, dal jsem to. To je tak nějaký takový skok. O, dal jsem to, ale. Pojedeme dolů. Tady bychom mohli zatočit tady dolů. Tak a teď odsáknem ty lidi. Jestli tam nikdo nebyl, ale nevadí. Tak jo. Tak kdybych ráno vstával se, tak jako cítím, že tak mluvím. Každopádně, pokud se video líbilo, dejte tomu like. A zítra se těšte. Protože zítra je ten bugger park. Všechno mám natočit. Ale nevím, jestli Ondra bude chtít být na YouTube, protože beru tu Mirindu. Každopádně chtěl jsem jenom říct, že mám tu nějakýho fanouška, který prej na mě, nevím, jestli na mě kouká často, ale asi jo, protože to by mi jinak nenabízel. Prej nějaký pár, nějaký kluk prostě, nějaký fanoušek, nebo nevím, jestli je fanoušek, nevím prostě, ale kouká občas prvě. Asi na mě, ne prej, ale asi na mě, nevím, co by tak nevěděl, co natáčím. A pod včerejší video, jak jsme byli, jak jsme byli na těch pruslích, tak mi to vyšlo na těch 26 minut. A já vím, pořád mi to říkáte, že mám strašně nový videa, ale někoho z vás baví a někoho z vás ne. A já fakt nevím, co už jiného s tím mám dělat. Takže já to prostě někdy střídám. Takže tady to bylo zase kratší video. Tam zítra zase bude trošku delší. Prostě já to miluju. Já mám rád takovýhle věci. Každopádně zítra. Pardon. Vám ukážu, co si beru do toho bugger parku. Budete zírat. Doufám, že mě v tom tam pustí. Takže jenom jsem chtěla říct, že ti teda děkuju, ten tvojí aplikaci zkusím a podívám se na nějaký tutoriály, akorát já půjdu ve 12 spát a to je za hodinu a já si chci ještě kouknout na jeden film, co jsem nestihl. A zase mluvím trošku jinak, vidím, že nemám. Nemám v sobě vodu. No, už to je trošku lepší.
Takže ti teda děkuju, pokud se na tomhle video koukáš. Zkusím to a uvidíme, jak to teda bude. A chci si teda koupit ten nový mobil. To pokusím se říct Ježíškovi. Bude to trapný. Ale když se ptají, co si přeješ na Ježíškovi, tak to je jedno. No, takže to jsem chtěl říct. A pak jsem chtěl říct to, že jo, kdybych zjistil reklamu, jak dával steak s Martinem na nějaký ten foťák, jak se to přeřizuje. Pardon, jak se to přeřizuje do těch do toho mobilu. Třeba, že se vyfotí, tak se mu to hned přendá do mobilu podle aplikace. Tak pokud byste to někde viděli, tak mi to dejte vědět. A kdybyste věděli, jak se to jmenuje, tak mi to řekněte. Někde na Kanionu, ale jako ta značka Kanion. Ty mluvím teď o fotoaparátu. Mluvím o pořádnit. O fotoaparátu. No nic, my se teda vidíme zítra u Bagger Parku a zatím pozdravujte si mazlíčky a přeju vám dobrou noc. Čau. Dáme se ještě s váma. Koukejte, on otevřel pusu. Tak si dáme. Jdu si pustit film a vidíme se zítra. Čau. Já ho ještě natočím. Odpočívá. Okýsku. Žiješ. Haló, pane. Jde mrtvola. Tak čau.